tančí a zpívá, se letos koná po 40. Organizátoři a účinkující soubory se rozhodli věnovat letošní pořad jejím zakladatelským osobnostem. Především Zdence Jelínkové a Mirce Ludvíkové a také Josefu Trávničkovi, který v jejich úsilí pokračoval a před rokem příliš předčasně odešel do folklorního nebe. Abyste spolu s námi věnovali tichou vzpomínku Pepovi Trávničkovi, který tu s námi již není, ale určitě se na nás zhora dívá, který byl dlouholetou oporou jak souboru Líšňáci, tak našich přehlídek Brněnsko tančí a zpívá. Je zde přítomná jeho maminka a my bychom rádi, kdyby kytici od nás všech položila na jeho hrob.